Ahoj, vítám tě u rychlých vzkazů pro jednotlivá znamení. Beran. Kam se posouváš? Odcházíš z něčeho, kde ti nebylo dobře. Ty nevíš, kam jdeš, ale to není důležitý. Když vykročíš, je tady obrovská změna. Hodně velká. A ta změna tě naplní. Takže neboj se vykročit, udělej ten první krok. Dík. Nový začátek. Nový začátek. No krásný. Ty ani nevíš, jakou sílu v sobě máš. Až jsem se teď zachvěla. Ty nevíš, jakou sílu v sobě máš, co tě čeká, jaký obrovský úspěch. Prostě je tu ocenění za to. A hlavně ty přijdeš na to, co máš dělat. A budeš tady neskonale úplně šťastný. Co máš pro to udělat? Možná je to ve spolupráci s někým. Jestli tam máš někoho vedle sebe, bylo by dobrý s ním uzavřít nějakou dohodu, smlouvu. Necítím z toho, že budeš jako samostatná jednotka. Je to tady ve spolupráci s někým, ale je to nádherný. Čeká tě fakt velký úspěch. Blíženec. Tady mi přijde, že jsi na cestě k uzdravení. To, co se ti dělo, asi to nebylo nic hezkýho, bylo to těžký. Ale prostě mělo to tak být, protože tě to dalo úplně na jinou cestu. Ještě teď není správný moment, protože se něco doléčuje, ale jo, je to ještě v takovém spánku. Ale něco tady na tebe čeká, přijde to takový, nebudeš to čekat. Taková rána, taková pecka. Ale hodně dobrá. Ale bude to teda fakt pecka. Takže neříkej, že to, co se ti dělo, že byla katastrofa. Byla to katastrofa. Ale ta katastrofa tě odpinkne někam, kde prostě ti bude úžasně. No, bude to fakt pecka.
Rak. Tady je asi hodně moc informací. Čeho se bojíš? Nemáš se vůbec čeho bát. Jestli má dojít k podpisu nebo ke spolupráci s někým, běž do toho. Zahoď ty strachy. Pryč s nima. Jakmile to podepíšeš, leží ti svět u nohou. A ještě zisk. Zisk financí, myslím. Takže se neboj, ten strach vyhoď. Lev. Zavídej se do nějakých snů. Ne všechno je pravda. Drží si něčeho až moc, jako něčeho, kde to možná ani jako není uskutečnitelný. Nechceš se toho pustit. Může se to týkat nějaký osoby. Nebo něčeho prostě. Třeba i ohledně práce. Že to musí být za každou cenu jenom s tím jedním člověkem. Tady mi to přijde teď, že je to ohledně vztahu. Ne všechno je pravda. Ten člověk ti mohl přijít do života prostě jenom, když to řeknu tak, abyste si užili, abyste si něco předali. Ty se soustřeď sám nebo sama na sebe teďkon. Vyvíjej se. A nauč se říkat ne. Odmítnout něco nebo někoho není špatně. Dělej to podle toho, jak to cítíš ty. Pana. Tady je konec. Konec s někým. Může to být v práci, nebo ve vztahu. Ve vztahu tam, kde je vás víc než dva. Přináší ti to jenom bolest, ukonči to. Podívej se na to logicky. Ne citově, ale logicky.
Když se na to podíváš logicky, chce se mi říct, tak tam máš ten úspěch. Vůbec tady do toho, v čem si, nedávej city, ale rozum. Váhy. Jo, tady je něco bolestivého. Možná, že už to ani dávno není, ale ty se furt vracíš k té bolesti. Nemůžeš spát, miliony myšlenek, pořád se k tomu vracíš a přemýšlíš. Je to velká bolest. Běž pryč od toho okamžitě. Mělo se ti to stát? Dobře. Přijmi to, ale zahoď to. Bráníš si, totiž tady čeká na tebe někdo. Ten už jako je před dveřma. Ten někdo. Je to velká vášeň a hlavně ten někdo ti přinese, po čem ty toužíš. Je to něco, co jsi si vysnil, vysnila. To na tebe čeká, ale běž pryč tady z té bolesti. Štír. Tady je krásný svazek. Buď přijde, anebo už je, a jestli je, tak je tady společná cesta. Hlavně ta cesta je stvrzená. To není úřad, to je prostě... Ano, bavíme se o svatbě, ale ta svatba je něčím posvátná. Ten člověk, který ho máš vedle sebe, anebo který brzy přijde, tak je ten pravý. Je tu společná cesta. Krásný život. V lásce, v pokoře, v klidu. Moc krásný. Čekalo se dlouho. Bylo dost nejasností, ale ano, je to tady. Střelec. Je nějaká nabídka a ty zvažuješ, jestli do toho jít. Pořád se rozhoduješ a chceš od toho odejít. Ale běž do toho. Pryč s tím strachem. Běž do toho, je to pro tebe. Stručný a jasný, je to opravdu pro tebe.
kozorok. Krásná energie. Ty můžeš slavit. Něco se ti podaří tady. Je tu ohromná, velikánská ochrana. Chce se mi říct u rodiny. Pokud se tam něco děje, je tam ochrana, nemusíš se bát. Dobře to dopadne. A můžeš slavit. Nebo budeš na nějakou oslavu pozvaný. Jestli tady bylo ohledně financí, nějaký nerozhodnosti, tak se z toho jde pryč. Je tady řešení. Ta chudoba jde pryč. Neboj se mluvit, už jenom teď, jak chce se mi říct, nemlč, mluv, řekni to. Máš v sobě prostě něco, co chceš říct, řekni to. Neboj se toho. Dopadne to dobře. Vodnář. Tou zkouškou projdeš. A ta zkouška ti přinese finance. Vůbec se neboje tu materiálno. Tady ti dokonce někdo něco nabízí. Je to moc hezký, příjemný, milý. Ještě takový, jako se mi chce říct, hladivý, krásný. Ano. Je tu i láska. Možná se ti někdo vyjádří z city. Ale ta zkouška, ta dopadne velice dobře. A ryby. Máš v sobě velkou energii, spoustu energie. Až takovou, že to možná budeš přehánět a pak se můžeš cítit vyčerpaně. Nemusíš všechno udělat hned. Ty jak máš tu energii, hodně velkou, vysokou, takovou mistrovskou se mi chce říct, tak chceš dělat strašně moc věcí najednou. A je to takovej tvůj program. Hodně velký.
Máš si přesně tady dát, rozporcovat si ty věci a dávat si odpočinky. Stačí v klidu. Jenom tak si sednout, zavřít oči na chvíli. A ty se to naučíš. Ten program odchází pryč. A ještě jeden vzkaz, když budeš chtít vědět odpověď, vem si jakoukoliv knihu, zavři si oči, polož si tu otázku a otevři tu knihu na libovolné stránce, to je jedno kde. A prstem si sjeď po té stránce, mysli na tu otázku, a kde se zastaví prst, tam je tvoje odpověď. A jinak teda, ty jsi jak elektrárna. Tak ji nerozdávej všude. Tu energii. Nech si ji taky pro sebe. Tak se mějte. Zase někdy příště. Ahoj.